vítejte u dnešního make-up tutoriálu. Omlouvám se, možná budete slyšet zvenku psa. Normálně bych si zavřela dvě okno, ale je tady takový vedro, že musím mít necháno otevřeno. Omlouvám se, možná to bude sem tam slyšet. Nicméně, vítejte. Já doufám, že se vám intro a to celé líčení líbilo. Chtěla jsem zase zkusit trošičku něco netradičního, něco takového hezkého, elegantního a inspirovaného uměním. Já hrozně ráda, když sem tam najdu třeba na Pinterestu nějaký pěkný digitální art, tak ráda to snažím sedat na sebe, jestli to bude vůbec fungovat jako body painting. A musím říct, že jsem udělala několik takových líčení a zatím to vždycky dopadlo dobře. Takže já doufám, že se vám líbil i ten dnešní a pokud chcete vidět, jak jsem ho dosáhla, tak koukejte dál. Jak vidíte, tentokrát nezačínáme úplně od píky, takový ten základ už jsem udělala a to hlavně z toho důvodu, že ten body painting bude mnohem časověji náročnější a upřímně namalovat si klasický make-up není zas tak složitý a zvládne to víceméně každý. Takže mám make-up, mám rozjasňovač a mám i trošičku na mě netradičně tvářenku. Připadá mi to trošičku jako takové tradiční asijské líčení, takže o to jsem se i trošičku pokusila. Oči jsou vlastně rozmazaná černá koltuška. Na tom trošku černého stínu a taky trošičku protažený ve vnitřním koutku, což je něco, co normálně nedělám. Taky jsem si nalepila umělý řasy, aby to bylo takový hezčí. A ty jsou červená, těnká, tekutá, kterou jsem trošku rozmazala ty okraje, aby to bylo to lehce jakoby rozpité. A to, je hodně netradiční, je ten jakoby kruh. Měla to být kruh, úplně se mi ten tvar nepovedl, ale tmavší kruh na spodním rtu. Takže nebudeme se zdržovat. My se vrhneme teď na takový detaily, které jsou tady ve středu obličeje, kolem očí. Všechno je to takové načervenalé, kdybych měla červenou linku, jako když mám černou, tak bych to udělala tou linkou. Nemám, tak použiju tenký štětec a vodou ředitelnou barvu červenou. Plus je tam ještě trošku i žlutý, jsem se dívala do detailů, jsem to hodně procházela. Takže vezmu si ten obrázek, co mám referenční a pokusím se udělat prostě ty jednotlivé ornamenty kolem těch očí. Takže takhle nějak vůbec to není symetrický, když jsem dělala, co jsem mohla, ale myslím si, že to vypadá tak, jak to má přibližně vypadat. A teď musím si trošičku víc začervenit ten obličej, takže já jsem sice původně použila tvářenku, ale ještě použiju jinou, použiju tuhletu super růžovou, protože chci, aby to bylo hodně výrazný a víceméně použiju to podél celého obličeje, abych ho víc vydefinovala. No a teď přichází oblíbená část body paintingu, takže já mám sice tady, ukážu vám to pěkně takhle ještě předtím, než to přilepím, jednotlivý kousky, který později nalepím na obličej, abych doplnila to celé líčení. Nicméně minimálně co se týče toho obličeje, tak to zatím lepit nebudu, protože to můžu dělat až úplně na konci, tam už nebudu nic domalovávat. Co se týče dekoltu, parč asi budu mít i některé části na dekoltu, tak je třeba nalepím, ale jde mi hlavně o to, abych právě zkombinovala to nalepení i s tím namalováním. To všechno budu vymalovávat samozřejmě vodou ředitelnýma barvama. Pokud si netroufáte a chcete to trošičku si předkreslit tuškou, klidně můžete, anebo můžete rovnou použít i ty barvy, je to úplně na vás. Takže teď momentálně to bude víceméně takový timelapse, abyste viděli, jak jsem namalovala to všechno na ten dekolt.
Máme to nakreslený, teď teda to všechno doplním těma nalepenýma částma. Takže snad to bude všechno pěkně sedět k sobě a bude to vypadat hezky. Takže takhle vypadá hotové líčení, co jsem dodělala mimo kameru, jenomže jsem nalepila tady tyhle ty dva kousky ještě vlastně ty papírový na dodělávku. Takže myslím si, že se mi docela povedlo udělat ten efekt, že není na první pohled úplně viditelný, co jsem z toho malovala a co jsem z toho dolepovala, takže to pěkně doplňuje. Takže já si myslím, že to dopadlo docela dobře. Kdybych si s tím hodně chtěla vyhrávat, tak jsem to ještě nemalovala tady, ale upřímně. Je to taková piplačka, že se mi to fakt nechtělo. Takže myslím si, že i tak to nevypadá zle. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte mu dát like a pokud ještě nejste odběratelé, zaujala vás moje práce. Rádi byste viděli víc netradičních make-up tutoriálů. Dělám videa každý týden a pokud se stanete pravidelnými odběrateli, už o žádné nové nepřijdete. Stačí kliknout na malé červené tlačítko pod videem. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně a zatím ahoj!